Tvárnice. To je pěkný tohle. Překlady. Krovy, ty tu ještě tady nemám. Latě. Tašky. Teď odpad. Řebíky. Vruty. Krouvy. Tráty. To máte ty dvojlinky, trojlinky. Okapy. Plechy. O jo, to jsou starosti. Zemnicí drát. Elektroměr. Pojistky. Hromosvod. Krabice pod vypínače, krabice odbočné. A vy tomu všemu rozumíte? No to víte, my máme toho zedníka. Nejlacinější zedník v kraji. Bere 10 korun na hodinu. Samozřejmě plus doprava a strava. Co je s tou maltou? Hned to bude, pane Lorenz. Jecka. Je tam dost písku, pane Lorenz? Řídky! A teď? Teď, pane Lorenz! Dobrý. On teda cihlu do ruky neveme, ale odborník je to na slovo vzatej. To je fachmán. Takhle už tu postavil 3 vily. Poslyš, Roberte, tady lavičkovi hledají chalupu. Nevěděl bys o něčem tady v okolí? Já mu říkáte? No, to víte, my máme ty děti. Aby byly na vzduchu a tak. Víš, Roberte, aby to taky bylo hned obyvatelný. Protože on pane Lorenz, uvezu to. Ne. Nemusí to být nic velkýho. Nejlepší by byla samota. A teď? Teď jo. Hlavně, aby to bylo pro děti. No jo. Chalupa. Tak jak pak by se vám líbila tamhleta naproti pod lesem? Ta by byla do podzima k mání. Tam byli stará Jeřábková. A ta vypadá...